celku zvláštní, takže asi vám v tom zjištění, co je service mesh, moc nepomůže. Je to vlastně nějaký termín, který popisuje ty sítě těch mikroservis a jejich chování a snaží se tam prostě kolem toho udělat nějaké vizualizace nebo nějaké metriky a pomoct vám pochopit, co se vlastně mezi těma servisama děje. My jsme vlastně měli na výběr, jak se k tomu postavit. Začali jsme vlastně s tím custom řešením, protože jsme o Istio nevěděli. Já jsem se pak o něm dozvěděl vlastně v rámci nějakého jiného talku kolem Spiritu, což je tool na deployment do clusteru. To možná někdy příště. No a našli jsme vlastně tady tyhle ty kandidáty, ze kterých jsme ty dva dole nakonec vyškrtali, protože konzul je komerční a ty cenovky byly nehezké. A Linkert se nám zdál, že toho umí málo, to Istio nám přišlo takové zajímavější a navíc na tom Istio je velice intenzivní vývoj. Tak. Co nám to Istio vlastně nabízí? Tak nabízí nám automatický load balancing jednak pro HTTP protokol i pro gRPC. My používáme i gRPC, takže to pro nás bylo výhodné. WebSockety i nativní TCP IP. Umožňuje vám to velice dobře vlastně kontrolovat routing, sama zajistí to, dejme tomu, automatické retrie, pokud ten request na tu servisu nedopadne. Umí to vlastně dělat circuit breakery, tyhle ty věci. V rámci vlastně toho, že ten tok těch dát je řízený tím Istiem, tak tím získat možnost dělat nad tím nějaké metriky, máte tam intenzivní logování, máte tam nějaký tracing. No a samozřejmě to Istio zajišťuje i bezpečnou komunikaci jednak mezi servisama, to znamená, že vám vystaví vlastně nějaký zabezpečený protokol, přes který se ty pody baví. A tím, že zabezpečuje vlastně i ingres a egres, tak je možné tam řešit i autentizaci a autorizaci na té straně vůbec toho vstupu. No. Co nám taky přišlo fajn, že přímo GCP, to má jako feature, která před těmi dvěmi roky, když jsme s tím začali, tak byla experimentální a nebyla moc použitelná, protože byly na nějaké obsolete verzi. V tuto chvíli myslím, na nějakých posledních verzích. A když si vytváříte cluster, tak si tam můžete zafajfkovat, že ho chcete prostě s podporou Istia přímo. Nemusíte to instalovat. No a nám se líbilo i logo, protože oni mají takovou plachetnici. A jak jsem zmiňoval ten spinnaker, tak ten má plachtu, tak nám to tak prostě přišlo, bude pěkně kamarádit. Tohle je vlastně nějaká architektura, kterou jsme měli v podě. Je obecná asi tak, jak ji kdekoliv znáte. Tam prostě nějaký uživatel přes load balancer a nějaký ingres, to propadne do nějaké gateway servisy, ta gateway servisa vzala ten request, ověřila ho proti optě, jestli ten user má tu QR, jestli je to validní, jestli ho pustí dovnitř nebo ne. Pak to propadlo nějakýma servisama a pak jsme, pokud jsme komunikovali nějakým third party systémem, tak jsme tam měli nějaký Nginx, který fungoval jako egress proxy a konfiguroval se. Tady to řešení mělo několik problémů pro nás. Jednak ta komunikace mezi těma servisama byla zabezpečená, takže jsme museli řešit to zabezpečení vlastně na každé servise. Ta gateway vlastně fungovala víceméně jako proxy, ale tím, že tam byla ta autentizace nebo autorizace proti té Octě, tak ve chvíli, kdy se přidávali endpointy na ty servisy, které byly vystavené ven, musela se upravovat i ta gateway, to znamená několik různých týmů, hrabalo do jedné servisy, to se nelíbilo. No a vždycky se musela deployovat nová verze té gateway, což samozřejmě je problém, nebo problém, jako by se nemuselo dělat. No a to samé platilo vlastně pro ten Nginx na té egress proxy, protože když se přidal nějaký konektor na externí systém, tak vlastně se musela upravit ta konfigurace, ten engine se musel otočit, aby tu novou konfiguraci. Tak. A když jsme přešli na Istio, tak vlastně tam dojde k tomu, že Istio má vlastní ingres, má vlastní egres, který je, čím se tady svítí, jo,
Jo, takže má tady ingres, má tady vlastní egres a má tady nějaký control plane, který vlastně řídí ten ingres, ten egres a plus do každé servisy, kterou vlastně vy deployujete do toho prostředí, tak vám deployne kontejner do toho podu s proxy. Používají Envoy proxy a ona si získá konfiguraci vlastně z toho control planeu a nastaví se podle toho. Což znamená, že vy vlastně, pokud si to samozřejmě nakonfigurujete, tak ta servisa s tou proxy komunikuje normálně přes HTTP, ale ty proxy mezi sebou komunikují už přes HTTPS a tady ta servisa to zase dostane jako HTTP. Takže pro ty servisy je to naprosto transparentní, vy na ně nemusíte jim dávat certifikáty, nemusíte je konfigurovat, dostanete tohle zadarmo. Jo. A samozřejmě ty proxy neřeší jenom tu záležitost s tím HTTPS a s tou securitou, ale sbírají ty data, posílají to do Prometa, který je součástí té instalace a stejně tak jsou schopni tady mít nějaké metriky a starat se o ten routing mezi těma servisama a přesměrovávat ten provoz. To je obrovská výhoda, že vlastně vy tu změnu pošlete tomu control planeu jako manifest normálně kabinetí, si to prostě přechroupe a instruuje ty příslušné proxy, aby se překonfigurovaly. A je to on the fly, jako. Nikde se nic nerestartuje. Jako. Tak, takže mezi ty hlavní featurey, které jsem zmiňoval, je to ten traffic management, je to bezpečnost, ať už na straně mezi těma servisama, nebo na straně toho ingresu, kde vy stavíte vlastně to termination a od tam už je to prostě zabezpečené instiem a samozřejmě nějaká observabilita, abyste viděli, co se vám v tom klastru tak jako děje. Tak, instalace very easy, pokud máte Docker na desktopu, tak tady těmahle čtyřma komandama dostanete základní instalaci do lokálního Dockeru, můžete si s tím hrát. Bezpečnost, ve zkratce, to, co jsem říkal, HTTPS termination, mezi servisama HTTPC, gRPC, telesko s rotací prostě těch certifikátů, dají se zabezpečit externí servisy. Ten control plane generuje a posílají i Envoy proxy. Ta Envoy proxy už je používá a protože žije uvnitř toho podu s tou servisou v dvou různých kontejnerech, tak mezi těma kontejnerama je to vlastně interní komunikace, jo, ale externí komunikace je zabezpečená. Mezi servisama už. To znamená, servisa s tou Envoy proxy komunikuje nezabezpečeně, protože to je uvnitř jednoho podu, ale pody mezi sebou už komunikují zabezpečeně. To vygeneruje ten control plane, který to celé řídí, a ta proxy, když se startuje ten kontejner, tak si získá z toho control planeu tu konfiguraci i ty certifikáty. Jo. Vlastně to i styl tam zavádí typ manifestu nebo nový typ nějaký entit, a to jsou takzvané virtual services. A umožňují definovat jednak, jak jsem zmiňoval, ten routing, znamená, můžete říkat, jako, které URL se pak mapují na které třeba z hosty, anebo dělat nějaké rewrite toho URL a nějaké další psikusy. Co je velice zajímavé, umí to vlastně injektovat nějaké faulty do toho networku, takže vy si řeknete, že na komunikaci mezi servisou A a B dochází, já nevím, 10% ztrátám a 10% těch requestů vám prostě neprojde. Tak pro nějaké testování toho, že ta servisa je schopná takovéhle výpadky ustát, jste schopni vlastně na injekci ty chyby do toho prostředí a dívat se, jak se vám to chová. Ty Envoy proxy zajišťuje i retry, to znamená by default, když to nainstalujete, tak
když vy uděláte ze servisu A volání na servisu B a ono nedopadne, tak ta Envoy Proxy vám neřekne, že to nedopadlo. Ona to ještě dvakrát zkusí a když to neprojde, tak vám až hodí jako zpátky error, nepovedlo se zavolat. To je nějaké defaultní uchování, které se samozřejmě dá zmodifikovat. No a má to vlastně circuit breaker pattern, takže je možné tam potom přesměrovávat ten provoz těma servisama nebo verzima servis, pokud se ta servisa jeví mrtvá. Tak, jak jsem zmiňoval, že to má Promethea, tak jsou k dispozici nějaké 4 dashboardy nebo 4 aplikace. Grafanu asi znáte. Kali je nástroj, který je podle mě přímo psaný pro Istio a je to nějaká vizualizace těch provozů, toho provozu a konfiguraci vlastně toho Istia. No a plus je možnost vlastně nějak tam komunikovat s těmi jednotlivými Envoy Proxy na těch kontejnerech, v těch kontejnerech a zapnout si třeba z debug, takže na konkrétní servise pak vidíte detailní provoz, jak to tam chodí, když vás to přestane zajímat, zase si to vypnete. Tak, to GUI v případě toho Kali vypadá třeba nějak takhle. Já se dívám, že do PowerPointu to trošku domrvil, takže když si najedete sajtu Kali, tak je tam pak vidět ten obrázek trošku lépe a vlastně tady v těch místech jsou pak boxy s těma servisama. Tady je prostě nějaké flow z toho ingresu, jak to bylo postupně provoláváno a vidíte tam, jak ty jednotlivé requesty mezi sebou chodí. Druhá z těch služeb je Jagger. Jagger je vlastně takový tracer, kdo používáte Stackdriver, tak je to taková obdoba, kdy vlastně v rámci toho distribuovaného systému vy tady na těch jednotlivých spanech vidíte, kde ta servisa trávila vlastně kolik času, ne servisa, kde ten call, který šel vlastně přes ty servisy, trávil kolik času a které třeba ty endpointy na té servise volal. Takže máte přehled prostě, jak šel celý ten cyklus toho requestu od začátku do konce. No a na co se vlastně ještě chystáme, co jistě umí a kam jsme se nedostali, tak to jsou blue-green deploymenty, nebo Canary deploymenty se tomu říká, které vlastně vám umožní nasadit novou verzi do velice podobného prostředí, otestovat, jestli se chová stejně a pokud ano, tak ho šoupnout do produkce, což jde ruku v ruce vlastně s tím, jak se k tomu chová Spinnaker, který už jsem zmiňoval. No a potom jsou to WASM filtry, kdy vlastně WASM je nějaká virtuální mašina pro browsery překvapivě, ale ten Envoy s tím umí pracovat. Je tam podporovaný několik jazyků. My jsme nakonec skončili u Rustu, který nám přišel takový jako nejsympatičtější z toho, co tam je na výběr. A vlastně ten WASM filter je něco, co se přilepí k té Envoy Proxy a ve chvíli, kdy jde request, tak ho dostane k dispozici a může ho nějakým způsobem přečíst, modifikovat a zmodifikovaný vrátit zpátky. Takže typicky přečtete si, já nevím, z URL nějakou hodnotu, přidáte ji na header a pošlete ji dál a z toho URL ji třeba odmažete. Nebo takhle na nějaké příkusy. Tak, a to je asi vše za mě. Se omlouvám, že jsem to trošku protáhl, takže jsem se být rychlý.